Především studium cizích jazyků, angličtiny, francouzštiny, španělštiny, němčiny, ale také matematika a sport. To jsou hlavní studijní pilíře, kterými se profiluje základní škola SNP v Hradci Králové. A na jaký jazyk se pedagogové nejvíce zaměřují? V prvé řadě na výuku anglického jazyka, který učíme od první třídy, a to tak, že děti mají angličtinu 4x týdně. Potom přibude od 5. třídy u některých a u všech od 6. třídy druhý cizí jazyk, který nabízíme poměrně široce, protože máme zde francouzštinu, španělštinu, ruštinu a máme také němčinu. Takže si děti mohou vybrat z těchto 4 cizích jazyků. Díky propracované výuce jazyků má škola vysokou prestiž. Velkou devízou jsou hodiny s rodilými mluvčími, kde děti procvičují svoje jazykové schopnosti v praxi. A proč se rodilý mluvčí rozhodne učit na české škole? For two reasons. First reason is that my husband, manžel, is Czech, so I moved here to the Czech Republic. And the second reason is that this is the best school for languages in this area. And I love Hradec, the city. It's really nice to be here. And this school has got a very good reputation for languages and education. Nejsou to ale jenom cizí jazyky, kterým se škola intenzivně věnuje. Tak my se z těch výukových cílů zaměřujeme také ještě na matematiku. Snažíme se zohlednit ten fakt, že děti, které budou absolvovat naši základní školu, budou zatím, pokud se legislativa nezmění, maturovat z matematiky. Takže se snažíme v některých případech hodiny půlit a motivovat děti prostřednictvím různých soutěží, tak aby rádi počítali. No a to tím třetím pilířem potom, kterému se věnujeme, je také sport, protože si myslíme, že ta česká populace současná potřebuje dostat podnět už takhle z kraje svého života a tím samozřejmě můžeme zaručit, že pokud vznikne takový návyk, tak to dítě u toho sportu zůstane. Škola nabízí i řadu volnočasových aktivit. V těch kroužcích nabízíme fotbal, florbal, volejbal, basketbal, řadu různých tanečních aktivit, jako je zumba nebo i gymnastika. A dále se pak v tom volnočasovém bloku zabýváme i věcmi, jako je třeba řezbářství, keramika, dále děti chodí pochopitelně na rozvoj těch cizích jazyků, takže jsou tady kroužky, které se zaměřují na konverzaci z němčiny, z angličtiny. Velkou pozornost tady věnují i relativní novince finanční gramotnosti a zaměřují se na všeobecný rozhled žáků. Nahodili jsme se žáků zeptali, co jim říká například příjmení Petrov. Vybaví se mi významný zakladatel firmy Petrov, známý po celém světě, zakladatel firmy pro klavíry a pianina. Jeho klavíry a pianiny si hlavně kupují v Asii a v Německu. Rodina, která založila tady tu továrnu na ty piana a pianina a mají tady taky muzeum a pořádají tam různé koncerty a tak. Navštívila jsi někdy třeba to muzeum nebo byla jsi blíž tomu Petrofu jako takovému? Jo, jednou jsme tam byli na koncertě. Základní škola SNP nabízí dětem z větších dojezdových vzdáleností také možnost už ráno a v odpoledních časech využít služeb družiny a také školní knihovny. Škola má v současné době 27 tříd a vzdělává se tady téměř 700 žáků.